Tak tam byly byt. projevy, které byly i delší než tohle a u, už se tam nic takového nestalo. Vlastně cítím, že jsem něčím rodinej ty. Tak máš tady pejska s sebou, máš už, to je tady taky tady taková, pejska. to je taky takový. <laughs> Miloš Forman a já jsem byl hrozně rád, že mě do toho oslovili, protože mě ten Forman něčím uh, fascinoval vždycky a trošku víc jako se s ním, Potkat je pro mě jako velká radost. Ahoj, Evo, bylo to s tebou moc pěkné, nechtěla bys někdy na skleničku. <laughs> Takže máš jako reality show, kde partu chlapů, který jsou všichni homosexuálové, a jenom jeden z nich je heterosexuál. Já vás vítám u dalšího dílu Evropa 2 Talks. Dneska naproti mě sedí v zásad návštěva. Je to člověk, je to pan herec, ale v nedávné době se taky se stal tanečníkem. A je to Marek Adamčík. Marku, vítej u nás. Ahoj, ahoj. Jak se máš, tak byste tady zaznamenali v rodině úspěch, protože tvoje žena skončila druhá na závodě v Itálii. No, jako já se mám dobře. Tak Evka teď furt lítá po těch závodech a dost se jí daří, což je super. A já mm, jsem začal teď zkoušet, takže, takže teď jako taky, taky už jsem trošku víc busy, ale... Mm, jsem jako spokojený, no. Teď jsem měl vlastně dva měsíce docela volno po Stardance, takže, takže jsem si tak jako odpočnul a teď jsem se mohl zase vrhnout do práce. Ty máš tady sebou mazlíčka svého. No. takže teď máš hlídání na tobě, na starosti. Teď je na mě hlídání, no, protože panička je, je, ve světě, tak teď ho prostě všude musím tahat, no. Máme za sebou Marku Český který byl minulý víkend. Mm -hmm. Tak jak jsi s ním spokojený z předávání cen a celého průběhu večera? Já jsem to neviděl, jo, já jsem se na ty český lvy nekoukal, jediný, co jsem zaznamenal, jako všichni asi, byla kauza toho, toho proslovu, ten jsem teda viděl a jako vlastně myslím, že je dobře, že to téma obecně nějakého balancu té práce a toho osobního a rodinného života se otvírá. Myslím si, že to nebyl úplně šťastný způsob, ale svůj účel to splnilo, protože se o tom zase aspoň ve všech koutech mluví. A to je asi všechno, co jsem co jsem jako zaznamenal z těch dvou. Myslíš, že bylo správný zastavení režiséra, kdy on vlastně do toho přímého přenosu jí skočil do řeči a řekl no, že je čas, nebo ne, to se to nedělá je, tohle? To je, to je blbost samozřejmě. To, to byl nějaký zkrát. Jako já myslím, že oni se snažili už od začátku, že si vytyčili za, za cíl, aby ten uh, ceremoniál byl co nejsvižnější, aby se opravdu jako nepřetahovaly ty časy, protože je to každoroční problém těch lvů. a e, když jim to tam potom začaly e, začaly některý ty e, oceněný takhle jako kazit, tak myslím, že trošku e, trošku ten režisér jako ztratil nervy, ale tohle samozřejmě je úplně jako mimo. Myslíš, myslíš si, že kdyby to Podala jinak, kdyby to nečetla z mobilu, a měla to líp připravený na ten projev. Takže by to i ta veřejnost, i třeba ten režisér vzal jinak, protože ten projev víme. Tak Tam byl. byly projevy, které byly i delší než tohle, a už se tam nic takového nestalo. A myslím si, že určitě, že to bylo bylo na tom vidět, že to bylo takový na poslední chvíli rozhodnutí trošku impulzivní asi a že to neměla moc dobře připravený, ale na druhou stranu asi díky tomu to tak pěkně jako se rozeznělo do světa, protože to, to byl takový takovej úlet, že to prostě... Takže pokud to měla takhle vymyšlený, tak je to geniální vlastně. Geniální marketingový tak vlastně. No. Kdybychom měli tvým začátkům vereství, ty máš za sebou studium na Damu, během toho jsi byl i v Anglii. Proč jsi tenkrát zvolil i stáž v Anglii, nebo studium, já nevím, jak dlouho tam byl? Já jsem tam byl na jeden semestr a vlastně to bylo v rámci Erasmu, Erasmu. takže my jsme měli na výběr ze několika jako různých míst a škol, se kterými jsme měli nějakou jako smlouvu výměnou a protože angličtina jako je jediný jazyk, který nějak dobře ovládám, tak jsem logicky chtěl někam, kde budu to moc uplatnit. A navíc k té Anglii jsem měl vždycky jako pozitivní vztah, a takže jsem vlastně to byla jako jasná volba pro mě. No. Pak tam byly ještě nějaké země jako. Finsko, Slovensko, no. což taky bude určitě zajímavý, ale já jsem si říkal, že ta Anglie je prostě nejzajímavější pro mě. Co se týče i ty tý kultury herecký, tak ta Anglie má si k tomu nejblíž, ne? No jasně, no jasně. Tak nebo já nevím moc, jak to, jak to chodí ve Finsku. Tak to tam hrají prostě. hokej, <laughs> hokej a mají většinu mu jenom, no. <laughs> tak co by tam člověk jako dělal. No. Ale mám kámoše, který byli třeba na Erasmu ve Finsku, taky si to pochvalovali. Pochval, to bylo asi v létě, ne? Mm, to, už nevím. jo. <laughs> nevím, jako z depresí se dostali rychle a už měli jenom hezký vzpomínky na to pak. Kdyby si měl se vrátit k svým začátkům po vystudování tamu, tak jak to pro tebe bylo náročné se dostat do toho podsvětí hereckého, do divadel nebo i do televize? Do hereckého podsvětí, to nevím, jestli jsem se ještě tam dostal. Jako. <laughs> já jsem ještě možná uh, úplně na, do podsvětí naklesnul hereckého, teda nevím, jestli vůbec existuje něco takového. Já to myslím jako do toho hereckého. do jako toho hereckého podhoubí. Podhoubí, jako. podhoubí, ano, ano. Uh, hele, já jsem odjel do té Anglie a pak, když jsem se vrátil, tak jsem rovnou už nastoupil do uh, divadla v Plzni, kde jsem se tak začal otrkávat a... E, jako nějakou dobu to trvá, tak e, napřed seš takovej, m, že se musíš trošku rozkoukat a e, vím, že jsem hrozně třeba nevěděl, komu e, m, můžu vykát a komu tikát a kdo jako e, m, se mnou bude kamarád a kdo třeba má spíš větší odstup a s kým jako je to těžší si vybudovat nějaký vztah a tak, ale e, jako nejdůležitější je m, tomu prostě nějak přistoupit poctivě, ne, ne, nehrát si na nějakýho rozumbradu moc a snažit se s každým dalším jako úkolem, s každou další rolí dokázat, že tam jsi správně a že jako do toho dáváš maximum a ty lidi potom to jako pochopěj a postupně do toho nějak prorosteš, do toho podhoubí. Je to v něčem jiný teď třeba, kdyby si měl srovnat teď současný studenty, tak mají to v něčem třeba lehčí nebo těžší se prosadit v tom divadelním světě nebo i v filmovém světě? Hele, myslím, že je to určitě jiný v tom, že se změnil ten, Uh, mediální prostor hodně, že, jo, že hodně se ty věci přesunuly jako na internet uh, každej dneska si musí jako se starat, nebo musí, ale hodně to lidi jako, uh, jim to může pomoct, když prostě fungujou na těch sociálních sítích a, uh, a, a jsou takhle jako vidět a mají vlastně mnohem větší třeba možnosti toho, jak se prezentovat. Jako když jsem byl já e, po škole, nebo, nebo jsem nějak začínal, tak vlastně si mohl jít do talk show, mohl si udělat rozhovor do novin a pak byla třeba nějaká tiskovka a to bylo jako vlastně všechno. Jo. A dneska, když chceš a máš jako na to vyřídilku a máš jako e, nápady, tak můžeš na těch sociálních sítích si, si vybudovat úplně nějakou svoji jako existenci, což je na jednu stranu super a na druhou je to takový zase, že to není pro každýho, no. A myslím si, že uh, v tomhle s tomto je pro ty mladý vlastně těžký, protože je to úplně zase jako ono to třeba s čistě s tím herectvím jako tolik nesouvisí, jo. A když jdeš do toho, vystuduješ tu damu a chceš být prostě herec a chceš dělat uh, tohle řemeslo, tak tě tahle ta stránka může vlastně dost otravovat a nevíš, jestli se na to máš vykašlat, ale pak se zase bojíš, že se prostě o tobě nikdo nedozví. Nebo jestli máš se nějak přemáhat a uh, nevím, založit si jako tiktok a tancovat nebo co. <laughs> uh, a, a vlastně každý si musí tom najít nějakou cestu a jsem rád, že já třeba jsem tohle z toho úplně řešit nemusel asi. No. Bylo to v tomhle s tom takový um, jako přehlednější. No teď, když jsi, jsi studentem na Damu, tak uh, je takový riziko, buď se ti někdo všimne, nebo nevšimne, ty to vystuduješ a teď, když jsi třeba bez, nějaký, bez nějakých bez nějaký pracovních příležitostí, co může člověk během toho studia dělat pro to, aby pak, když to vystuduje, tak aby se rovnou, aby rovnou šel hrát, buď do divadel, nebo do televize? Já si myslím, že co bych jako dal jako číslo jedna věc, kterou by člověk měl dělat a kterou může dělat, je se maximálně zajímat o to svoje okolí, jako o to, co lidi dělají kolem něj, co jeho baví, co ho nějak jako oslovuje, jako chodit do těch divadel, potkávat se s těma jako kolegama, i který už třeba jsou, uh, jsou, jako v té profesi nějak zavedený, uh, bavit se s nima, nebát se toho. To, to, neznamená, že se jim člověk nějak jako vtírá, ale prostě uh, mít jako co nejpestřejší a nejaktivnější vztah k tomu světu, uh, který tě nějak jako baví a do kterého bys chtěl třeba, uh, třeba patřit a vlastně pak máš mnohem větší šanci, že ta Cesta, která je pro tebe uh, určená nebo která ti jako sedne, že se ti jako otevře. Jo, nemá cenu jít hlavou proti zdi a říct si, já to chci přesně takhle, a uh, prostě budu dělat, nevím, všechno proto, abych měl, jako, abych si splnil nějaký svůj plán kariéry, protože prostě těch neznámých kolem tebe je tolik, že to jako neovlivníš, ale. Uh, lepší je být jako otevřený a uh, být jako proaktivní v tom, že prostě um, si, si za těma věcma jdeš, jako, uh, a že vyhledáváš a uh, necháš prostě se jim nějak prostoupit. No. Kolovalo ti třeba hlavou během studia že ty, studuješ damu a ty třeba herci, kteří hrajou v různých seriálech, nekonečných seriálech, nemají třeba ani střední školu herecku, nemají ani konzervatoř a jsou v tom seriálu a jsou vidět a ty tady dřeš denodenně ve škole, v divadle a učíš se texty na spaměť a nemáš takovou tu mediální pozornost jako oni. Přemýšlel jsi nad tím někdy, kolovalo ti to hlavu? Ne, ne, to jsem vůbec, to jsem vůbec neřešil takhle, protože tak když studuješ damu, tak uh, studuješ na divadelního herce a tam jako je spoustu kolegů, kteří jsou výborní v divadle a nehrajou v nekonečných seriálech a to byly lidi, ke kterým já jsem nějak jako vzhlížel a vlastně můj cíl nebyl se jako provařit v seriálu a pak... Do ulice, no, prodávat pekárně. No, ne, ne, nebyl to můj cíl, jako úplně respektuju to, že je to způsob, jakým si udržet nějaký jako slušný a, a fungovat, protože ty platy v tom divadle jsou opravdu jako špatný a uživit se tím úplně nedá. Já taky jsem nikdy nežil jenom z divadelního platu, vždycky jsem měl k tomu ještě něco. A, ale myslím si, že to není úplně jako, nebo neviděl jsem to nikdy jako dobrý způsob, jakým proniknout do povědomí lidí. Spíš jako si myslím, že je lepší, když už tak se zapsat něčím jiným a pak třeba jít jako do ulice. Do nějakého seriálu. Hmm. Jak vzpomínáš na svoji spolupráci s Adamem Krauzem? <laughs> to bylo super. Tak s Adamem my jsme se hrozně skámošili my jsme byli spolužáci na Adamu a on byl hrozně vždycky zábavný prostě kámoš a e, strávili jsme spolu strašně moc jako času jak ve škole, tak, tak mimo tu školu a potom vlastně došlo na to, že on e, se rozhodl, že si něco jako zrežíruje a nějakýma ještě dalšíma schodama okolností jsem se k tomu já nachomejt, že mu tom, v tom budu hrát a vlastně to bylo e, to, to byla hrozná sranda, no my jsme dělali spolu nakonec dvě věci, a ta jedna, myslím, že dopadla docela dobře, ta druhá byla taková možná ne tak jako povedená, ale tak my jsme se to taky, nebo on, myslím, že se trošku učili, jak režírovat, a my jsme, nebo já jsem si říkal, že jsem tam v první řadě jako přišel podpořit toho kámoše a že prostě ať už to dopadne jakkoliv, tak do toho jako půjdu <laughs> naplno. A myslím si, že ta druhá věc už vlastně měla, měla takový zajímavější jako parametry. To byl podle mě předušu, to byl ten kurz osudové kurs přitažlivosti. Osudové no? přitažlivosti no. to, to vlastně byla původní věc, kterou ten Adam eh, jako napsal. A bylo to prostě celý o tom, že já vedu takový kurz eh, svádění vlastně. Ale mělo to ještě takový jako dramatický oblog. A myslím si, že to bylo docela prčano. Seriál Kukačky, tam je zajímavost, že vlastně při castingu je to známá věc, že vlastně ty představitelé hledali herce, který má už povědomí o rodinném životě, hmm. domá děti, a nakonec jim panu Dovokaty, tak působíš jako rodinný typ? Asi jo, já jsem vůbec nevěděl, že tam tahle podmínka eh, někdy byla vznesená, takže hm, jsem to jako neřešil během těch castingů. A asi jsem prostě v tomhle z tom eh, byl nějak uvěřitelný, že, že bych mohl mít rodinu. A já jako vlastně cítím, že jsem něčím rodinej typ, že, eh, že je mi to blízký, ať už... Eh, tak máš tady pejska sebou už, tak to máš je taky tady taková, pejska. to je taky takový. <laughs> no dobře, tak to je taková náhražka zatím, <laughs> nějaký, nějaký, rodiny. Eh, ale, no ale tak děti zatím nemám, ale vlastně si dokážu úplně představit, že bych, že bych je měl. A měl jsem kolem sebe spoustu kámošů s dětma eh, a vlastně mě taky vždycky bavilo, eh, jakože někdy jsou, jsou lidi, kteří se tomu jako vyhejbají takovým těm jako pojedeme na Silvestra s těma kámošema a s jejich jako... Uh, rodinama. jejich jako rodinama. Ale mě to nikdy nevadilo. Já jsem vždycky měl takovej ten š -š šrůmec toho, že prostě kolem tebe běhá ještě ta banda dětí a uh, rád. Takže v tomhle z tom jsem rodinej ty. Ptal jsi se na někoho během toho, kdy jsi dostal tu roli, tak uh, jestli jsi se s někým radil o tom, nebo ptal jsi se na nějaký jako uh, Zkušenosti životní z rodinného světa. Asi takhle úplně ne. To, to spíš tak vznikne už během toho, jak žiješ a ty lidi potkáváš a vnímáš, jaký mají problémy a jak ty svoje děti jako řešej. A pak taky čerpáš třeba z toho, co jsi ty zažíval jako dítě, a tak nějak si vykládáš jako ty situace z tvého jako z tvojí rodinný historie, jak ty rodiče se zachovali a jak to na tebe působilo a proč to udělali. A vlastně e, v tom máš jako spoustu materiálu, ze kterého můžeš, ze kterého můžeš čerpat. Takže pak už jsem jako nějaký extra rešerše e, navíc si Nedělal. dělat nepotřeboval. No. Spíš člověk řeší tu nezvyklou situaci toho, že to dítě jako zjistí, že není tvoje, což nikoho takovýho zem neznal ve svým okolí, kdo by tohle z toho úplně řešil, tak to bylo to, to bylo vlastně zajímavější o tomhle přemýšlet. Ale... A k čemu jsi došel? No došel jsem k tomu, že i když člověk sám takovouhle věc jako nezažije, tak vlastně něčím se to dá přirovnat k jiným, dejme tomu nečekaným životním změnám, jo. Třeba já jsem přemýšlel, že to je vlastně podobný pocit, jako když ti e, z ničeho nic třeba někdo blízký umře. E, najednou ten tvůj svět, který je vybudovaný e, v nějaký konstelaci, jako že máš tu svoji rodinu, víš, jak ty v ní funguješ, co ti ty lidi dávají, co ti jim dáváš zpátky a najednou jeden ten člověk z toho zmizí, jako nebo nebo nevím, nebo se někdo zblázní třeba, nebo prostě e, se s tebou jako rozvede žena. Prostě je to takový silný životní e, zlom a co je důležitý je, že to vlastně úplně otřese tvým povědomím o tobě samým a ty, jak vlastně tě to nutí dělat třeba věci, které do té doby by si vůbec nedokázal představit, že dělat budeš. A to, to, podle mě zažívá ten Martin v těch kukačkách hodně. Že vlastně on dělá věci, které třeba já za sebe bych takhle neřešil jako on. A nějakou dobu jsem se s tím musel jako popasovat, ale pak jsem si říkal, že mu se vlastně fakt jako zhroutila část jeho jako identity a teď on se v tom snaží nějak vyznat. A vlastně to, že se chová uh, někdy tak, že si v ostatní jako můžou klepat na čelo, proč to dělá, tak je vlastně nějaká jako odvaha, protože on chce zachovat sám sebe a chce, když ty věci takhle cejtí, tak je prostě říct a udělat a je to způsob, jak najít sám sebe zase v té nové situaci. Vy jste natočili dvě řady, mohlo, nebo čekal si, že by bylo pokračování to třetí řada, že by nastala, nebo mohlo by to vůbec pokračovat? My jsme se o tom bavili během té druhé řady, jestli ta třetí bude a vlastně už tenkrát se jako mluvilo o tom, že asi ne. A asi je to dobře, prostě to, to téma se nějakým způsobem jako rozebralo a už by to bylo jenom zase vaření z té samé vody a už by to uh, do kola pořád by se to nějakým no, způsobem já si, já si osobně myslím, že kdyby se ty tvůrci, nebo ten, ten Honza Coufal jako a další, vydali tím směrem, že by uh, tu rodinu, nebo ty dvě rodiny sledovali v tom čase, jak ty kluci stárnou prostě a, a zažíváme s nima, nevím, jako že jdou prostě uh, do první třídy a potom prostě ten může do jazykovky a ten má nějaký problémy jako ve škole a, a vlastně, že by to takhle fungovalo, že sleduješ ten život s tím, jak ty postavy stárnou, tak by to mělo jako potenciál na další pokračování, ale oni úplně do toho nechtěli takhle jít. Oni chtěli vlastně zachovat ten... Smysl. Uh, ne ten smysl, ale tu, tu konstelaci, jaká byla, že vlastně v tom prvním, v té první sérii se něco odehrálo a v té druhé sérii jsme se jako posunuli jenom o dva měsíce, a vlastně ty postavy jsou víceméně pořád stejné a zažívají trošku jiný peripetie. A to si myslím, že už jako do dalších sérií by bylo trošku neudržitelný, I vzhledem k tomu, že prostě ty kluci fyzicky stárnou a nemůžeš furt hrát, že uh, jako jdou do první třídy. Že? Jo, jo, to je fakt, no. hmm. to je velký problém ten čas. No. Ty jsi dělal spoustu rolí, tak máš radši po ty kladné role, jako jsou princové, nebo máš radši nějaký záporáky? Co se ti hraje líp? Eh, jako, nejlepší jsou, nemusí to být vysloveně záporáci, ale dobrý jsou ty role, které jsou něčím jako ujetý třeba, že, jo? že, že vybočujou eh, z normálu trošku nejtěžší je hrát normálního člověka. Prostě. <laughs> Nemastnýho neslanýho no, týpečka. Tak... <laughs> Ale tak samozřejmě na všem si něco, nebo za prvé, tak si to můžeš nějak jako vybírat trošku, i když taky úplně ne, protože prostě něco dělat jako chceš a kdyby jsi čekal jenom na tu perfektní příležitost, tak taky nemusíš dělat nikdy nic. Ale za druhé, to materiálu, jako se kterým pracuješ, tak si prostě najdeš i nějaký svoje jako věci, které tě na té postavě zajímají a který do toho nějak jako m, vpravíš a je to trošku jako práce toho herce udělat tu postavu zajímavou, aby to nebyla jenom taková normální obyčejná. Jako... Nemá stále nesla týpek, no, tady dá ano, ano, šedá bytost. Přišla ti nabídka někdy z nějakého těch typů nekonečných seriálů a vzal bys to případně? Uh, já jsem jako vlastně nikdy nechtěl, protože jsem se bál toho, že bych se tam tak jako, že bych tam tak spohodlněl a že by mě to hrozně nějak definovalo a chtěl jsem vždycky mít nějakou větší pestrost, aby prostě, a vlastně mi to vyhovuje, že některý lidi mě znají jako z kukaček, některý mě znají jako z pohádky, některý z dubbing street. Specialista. No, nejseš prostě ten... Jako jedna postava z jednoho seriálu. Je to dle... Třeba, že bys byl. Přesně. E, takže z tohle důvodu jsem do toho jako nechtěl jít do takového seriálu, ale, jak říkám, úplně chápu lidi, kteří, e, když potom mají nějakou jako zodpovědnost a, a rodinu a potřebují mít, protože je to taková nějaká jako jistota, když se v takovémhle seriálu e, upíchneš tak je to prostě jak chodit do nějakého zaměstnání a víš, že to s tebou jako nějakou dobu bude, bude, fungovat a máš nějakou stabilitu v tom životě. Když to, když se rozhodneš, že budeš jako dělat věci, které k tobě přijdou, tak taky žádný přijít nemusí a pak můžeš mít problém. Že? Takže třeba na to někdy dojde, až zjistím, že potřebuju mít nějakou větší stabilitu v životě. Ale zatím se mi do toho nechce. Co se týče divadla, tak jsme se před rozhovorem bavili, že teď zkoušíte novou hru. Tak kdybyste tady představit, mm -hmm. co tě čeká teď v divadle? No, teď jsme začali zkoušet hru Forman o Milošovi Formanovi, která se bude hrát v létě v divadle Kampa na, na, na Kampě. Nebo v Muzeu Kampa, vlastně. A je to vlastně pokračování takové té série, kdy tam už se hrálo o, o Medě e, Mládkovi, e, o Martě Kubišový ano, ano. a o Verichovi A teď vlastně e, další takováhle osobnost, která přišla na, e, na řadu, je Miloš Forman. A já jsem byl hrozně rád, že mě do toho oslovili, protože mě ten Forman něčím e, fascinoval vždycky a trošku víc jako se s ním eh, potkat, je pro mě jako velká radost. V rozhovoru v showy na Krause, ti pan Krause říkal, že je možná dobře, že ho neznal osobně. Mm -hmm. Tak je to, cítíš to tak stejně? Je, já nevím. Já nevím. Tím, že prostě jsem neměl tu příležitost ho poznat, tak jako se nedá nic dělat. Ale je pravda, že to není nutný asi. Prostě ty si uděláš nějaký obrázek o tom člověku, z toho, co si o něm nakoukáš, načteš, co ti o něm lidi vyprávějí a uděláš nějakou svoji verzi toho, co byl ten člověk záč. A, není, a možná vlastně k tomu není důležitý se s ním jako potkat. Kolikrát se stane, že ty vlastně nějakou pravdu o tom člověku Líb vidíš, když ho vidíš z větší dálky, než když s ním strávíš hodně času jako osobně. E, takže asi jo, možná je to dobře, že jsme se nepotkali. Na co by se zeptal, kdybyste se potkali? Máš nějakou otázku, co by tě zajímalo? A, hele, o něm se ví, že byl úplně skvělý vypravěč a že um, hrozně um, poutavě dokázal vyprávět. Ty svoje scénáře vlastně. I takhle se dostal k tomu přeletu nad, Kukačí hnízdo, nad kukačím hnízdem, kdy e, přišel za těma producentama a vzal ten scénář a celý jim ho jako předehrál. Jo. A mě třeba zaujalo na tom jeho e, životopise, že on chtěl natočit film, a už to bylo těsně před realizací, který se jmenoval: Měl se jmenovat Pekelný tábor. A odehrávalo se to v Japonsku a bylo to o nějakých dvou Američanech, který tam, který tam se dostanou do komunity SUMO, jako. A ten scénář existoval, oni už měli všechno domluvený, ale pak ty Japonci to zatípli, protože řekli, že prostě to uráží jako ty, ty zápasníky a, a nesouhlasili s tím. Takže já, já bych asi, kdybych měl tu příležitost, tak bych se ho zeptal na tenhle scénář a chtěl bych, aby mi ho odvyprávěl, protože prostě mám pocit, že ten film by byl super a je mi líto, že nevzniknul. Je to pro tebe jedna z největších výzev, kterou jsi měl v herectví? Uh, je to určitě výzva, ne, asi jo, možná i jedna z největších vlastně, uh, ale jako těch velkých výzev zase bylo docela dost, takže uh, se to řadí určitě k těm jako zajímavějším a větším úkolům. No. A od jaký doby to zkoušíte? Už máte něco za sebou, nebo jste teprve v začátku? My jsme vlastně sotva začali, uh, takže jsme si to teď párkrát přečetli a teď se tak jako o tom bavíme. Odňukáváte se tak na vznájem. se a, a poznáváme. A vlastně je to, uh, je to hrozně zajímavý, protože Adela, Stodolová, která to režíruje, tak ona má takovou svoji metodu. Jo. Ona trošku jako převzala princip, jestli to znáš, ty jako konstelace z psychoterapie, mm -hmm. že, si, jako že ty si stavíš třeba, máš nějaký problém v rodině a vlastně pomocí jako takových figurantů si vystavíš tu rodinu a zkoumáš jako pomocí tohohle z toho uh, nějaký jádro toho problému, nebo jak bys ho mohl vyřešit. A ona to vlastně vzala a aplikovalo to na uh, postavy a prostředí té hry. Na vás. No, takže vlastně uh, v tomhle z toho je to zajímavé, <laughs> že uh, je to trošku uh, jako směšný, ale my teď děláme to, že si prostě stoupneme do místnosti takhle a ona řekne, ty seš Miloš, ty seš Křesadlová, prostě ty seš Matěj s Petrem a my teď jako říkáme, jaký máme pocity. A vlastně z toho něco vychází. Hmm. Uh, a, a, je to docela, podle mě je to super způsob, jak do té hry proniknout, protože je to strašně jako mnohem interaktivnější a víc tě to vtáhne, protože musíš prostě aktivně přemýšlet o tom, jak, ty vztahy mezi těma lidma jako fungujou, než když si třeba jenom čteš scénář a e, vlastně... Člověk jinak přemýšlí nad tím vlastně. No jasně, jako najednou do toho, e, do toho pronikáš a, a, a vidíš to v nějakých úplně zase jiných barvách, než třeba jenom s toho scénáře. Jak jsi říkal na začátku, vlastně svoji manželku máš teď jo, na závodech někde v zahraničí. Hmm. Vy jste si spolu pořídili psát, to jste, to jste si no, pořídili. To jsme si spolu pořídili. Toho svatební dárek, máte? Ten z toho jsme si pořídili, počkej, teď nevím, jestli jsme si ho pořídili už před svatbou, nebo až po, po svatbě. Asi až po svatbě. Asi no. až as po svatbě. Ale nebyl to svatební dárek. Bylo to tak, že FK vždy, vždycky jako psa chtěla. A já jako jsem měl psy rád, ale vždycky mi přišlo, že prostě na něj nebudu mít čas a že uh, by to bylo nezodpovědné si pořizovat psa. Ale pak jsem nějak odešel z angažmá v divadle a měl jsem takový pocit, že budu mít jako větší svobodu a budu moc tím časem líp uh, vládnout. A že vlastně ten pes se mi tam už nějak jako vejde do toho mýho uh, rozvrhu takže jsem, takže jsem si ho pořídil, nebo jsem prostě, Evka mi poslal nějaký inzerát <laughs> z nějakého, jako, z dočasné péče, kde byla jeho fotka a vypadal strašně rostomile. A... No, to vypadá. No, on ještě vyroste, předpokládám. Ne, ne, ne. Už takhle ten, to, finální už je to, finální to, je perfektní velikost, ale. Tak já myslím, že on bude ještě větší, teda. Ne, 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 ne. No, to on, je ideální. Verze, zůstane tohle. takhle. Jak Evě pomohla změna příjmení? Protože jsi taky v jednom rozhovoru říkal, že vlastně ty si svobodu volbu, jestli se nechá svoje příjmení Samková, nebo Adamčíkova, hmm. nazvolila Adamčíkova. Uh, ze začátku byli lidi, kteří byli takový um, jako skeptický vůči tomu, ale co je komu do toho, že jo? Jako proč? vůbec někdo ti má keca do toho, jaký, jaký máš příjmení. A takový ty chytrolíni, co říkají, to je prostě značka a e, teď prostě se o to Eva připravila. No tak to si myslím, že je trošku e, jak z minulého století jako uvažování. Dneska Uh, právě díky tomu, že ten svět je tak rychlej a že, že ty informace putují vlastně, uh, vlastně, velmi jako rychle. bezprostředně, tak i takováhle změna k těm lidem jako dojde velmi rychle a navíc uh, uh, si změnila příjmení a uh, hned začala vyhrávat jako Adamčíková, takže uh, měla uh, velmi rychle šanci jako všem na, všechny na to upozornit, že je velká jmenujem. změna tady. Dina. Ne Samková, no. Damčíková. No. A já samozřejmě si toho jako cením, že si změnila příjmení. Vlastně to byl pro mě takovej uh, Já jsem jí jako do toho ne, ne, nekecal. A když se takhle rozhodla, tak jsem mm, jako byl my to udělalo jako radost fakt. Jste se s Evou seznámili? pokud si nemýlim, to jsem tady zaznamenal, z bulvárních jako denníků, na koncertě Světlo pro Světlušku, mm -hmm. kde ty jsi to moderoval, dělal si s ní rozhovor. Mm -hmm. kde jste se tam poprvé seznámili, měl jsi předtím o Evě nějaký tušení, nebo povědomí? No, <laughs> <laughs> jako... Tak jako den předtím ještě moc ne a pak ten den, kdy jsem s ní dělal ten rozhovor, tak jsem se na to poctivě připravoval, takže jsem trošku nějaký povědomí získal a, a pořádně jsem si zjistil, co je zač a tak. Ale vůbec jsem jí neznal, jaká je ve skutečnosti. Jo, věděl jsem o ní nějaký věci, ale hm, jestli třeba mluví hodně nebo málo nebo jestli je s ní sranda nebo ne, to jsem prostě nevěděl. A uh, ona nebyla ani na generálce, takže já jsem byl ještě, a já na ty přímý přenosy to jsem jako nikdy moc nedělal, takže jsem byl ještě nervózní z toho, jak to celý dopadne a teď ona tam ani nebyla. Takže jsem si říkal, no tak teď mi přijde nějaká unilá prostě sportovkyně, ty vole, a co já tam s ní budu dělat? Jako. No a pak jsem zjistil, že to vůbec není unilá sportovkyně ne, a uh, ten rozhovor proběhl jako hezky a pak jsme v tom rozhovoru vlastně pokračovali po přenose a já jsem pochopil, že to opravdu je jako Tam něco kamarád. jeskřilo, tam něco. Je a to už bylo při tom rozhovoru, jste zjistil, že chcete navázat ten... Uh, tu komunikaci. to asi úplně ne, tak tam jako řešíš, aby to zvládnul rychle a aby se tam všechno Aha. řeklo, co máš, že jo? A, a je to tlak toho přímého přenosu, takže tohle z toho na to nemáš jako náladu. Ale pak, když to skončilo, tak uh, tak jsme se jako velmi rychle zapředli hovor a bylo to hrozně fajn. Vy jste byl první, kdo kontaktoval, nebo? Na vás. Fk mi napsala. Hm? Wow. <laughs> <laughs> Protože já jsem si nějak myslel, že na mě asi zapomněla zase hned. Já jsem si říkal, o fajn holka, jako, ale tam má prostě milion povinností a nemá čas na takovýhle týpky, co s ní dělají rozhovory, jako, protože dělá těch rozhovorů milion, že jo. Takže uh, jsem si ani netrouf nějak jako kontaktovat, abych nebyl nějaký vlezlej, říkal jsem si, abych nespadl víš do toho žádosti, jako, Spám. no přesně, <laughs> ten, ten, jako těch ten, milion ten, žádostí. Ten, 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 ten. Ahoj Evo, uh, bylo to s tebou moc pěkné, nechtěla bys někdy na skleničku. <laughs> tak to jsem jako nechtěl, ale pak jsem zjistil, že jako jsem já sleduju na Instagramu a že mě sleduje zpátky, což mi dodalo trošku naděje. To je dobrý znamení. To první. bylo dobrý znamení. A potom mi dokonce napsala, no. Mi okomentovala nějaký storíčko. A tady s Storíčkem to začalo. Ano. Začalo to s protože Ona taky, že jo, si říkala, tak přece mu nebudu psát jako prvnímu. Ale zároveň nějaký Zkusím to, to přes Story. No, přesně. To jako není tak blbý, když někomu vokomentuješ Storíčko. To není tak blbý, jako mu poslat. Čus. Uh, uh, jako tak. Přímou, přímou zprávu. No. <laughs> uh, takže mi vokomentovala Storíčko a m, tím jsem už opravdu to by i jako idiot poznal, že to možná. Uh, bude mít nějakou jako odezvu. Máte vůbec v tom roce čas někdy, kdy se sejdete spolu a jdete třeba na dovolenou, nebo máte aspoň třeba čtyři dny, kdy jste v kuse spolu, kdy nemá Eva tréninky, ty nemáš divadlo, nemáš natáčení? Jo, tak musíme si ten čas vyboxovat, že? protože když si ten čas nezarezervuješ dlouho dopředu, tak ti tam vždycky nakonec něco vleze, ale děláme to a ten čas teda díky tomu máme. No. Tak FK má vlastně volný jako v, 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 Dubny, tam jako nemusí nic dělat, co se týče sportu. To je za chvíli už. No přesně, to je za chvíli, takže tenhle Duben třeba budeme trávit no, spolu, A ty zkoušíš no. Formana, takže to bude sport. Ne, spolu. já jsem si tam vyboxoval volno. Je tam vyboxovaný volno. <laughs> jo, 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 Stardance, to je taky soutěž, který si se účastnil teď na podzim. Jak dlouho si přemýšlel, že, do to, že to přijmeš, tuhle nabídku? Já jsem o tom vlastně moc nepřemýšlel, až si říkám zpětně, jestli jsem o tom nepřemýšlel až moc málo, že člověk do toho jde s takovou na najivitou, naivitou, jakože jasně prostě na stárden jsem se koukal, když jsem byl na střední jako a bavilo mě to, takže do toho půjdu. Ale Nějak extra jsem jako nepřemýšlel o tom, co to přesně. Jako věděl jsem, že to zabere spoustu času, ale ten zbytek jsem si říkal, že se nějak potom vyřeší jako během. A ještě to, že jsme do toho mohli jít jako s v oba dva, tak byl samozřejmě takový bonus, že to nešlo odmítnout. Společná protože... cesta, společná cesta zpátky. No jasně, no jasně. Kdo tě z účinkujících překvapil, co se týče po té tý taneční stránce? Uh, já jsem, já jsem měl tam vlastně spoustu lidí, který mě jako překvapili, nebo třeba jsem vůbec jsem neznal Richarda, jo? A říkal jsem si, tak Richard, já nevím, no je to takovej uh, pro mě no stravák jako ještě k tomu. zvláštní jako člověk, tak jsem zvědavý, jak jako bude fungovat. A taky se na něj hodně lidi ptali, nejvíc asi na Richarda. A když jsem se tam pak s ním bavil, tak jsem si říkal, no on prostě, mm, On má svůj svět jako. On je takový. Uh, on si žije v takovém svém jako vesmíru, uh, kde má tu svoji kapelu a tu svoji rodinu a tam si to tak jako Ostravu. prožívá a pak občas z toho světa jako sejde <laughs> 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 mezi jako, <laughs> ostatní lidi a, a vidíš na něm, že jako mě přišel, že vlastně jako, někde uh, že, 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 že žije si nějaký svůj vesmír trošku a ale byl hrozně fajn, jako. bylo to s ním m, příjemný, Jakože jsem nevěděl, jestli nebude, nevím, namyšlený a nějaký jako nepřístupný a to vůbec nebyl, jako byl velmi jako pozorný a, uh, a, byla s ním sranda, takže ten mě mile překvapil. A pak jsem měl vlastně hroznou radost z Vávry, že myslím, že ten to tam pojal v takovým uh, hrozně jako svébitným stylu a uh, že, že si hrozně sedli uh, s tou jeho tanečnicí, že prostě to uh, jako založili na tom, že on je fakt jako <laughs> korba, že jo. A, uh, a dostali se hrozně daleko, vlastně to, uh, to myslím, že Vávra vůbec nečekal. A vlastně mě bavila ta jeho energie, jako s jakou, s jakou do těch věcí šel. je mě asi překvapil uh, Nejvíc z těch všech, že se dostal takhle daleko. Jako asi bych to taky neřekl. Vy jste si tu partu chválili, tak jste v kontaktu ještě společně? No, jsme? Zkušen. Jsme v kontaktu. Tak seš v kontaktu taky, protože ještě občas se, se nám stane, že nás někdo chce na nějaký nějaké přetančení, takže no. jedeme s Lenkou prostě a zatancujeme někde na plese nebo tak. A pak se taky stane, že máme nějakou svoji WhatsAppovou skupinu a že když. Nevím, protože spoustu těch lidí není z Prahy, tak když náhodou přijedou do Prahy, tak dají vědět a jdeme na pivo a vzpomínáme na starý dobrý čas. Na starý dobrý časy. Tvoje manželka byla ve finále, mm -hmm. tak věřil jsi, že to už urve? Uh, tak jako neviděl jsem důvod, proč by to neurvala, ale zároveň uh, vidíš, že... To, to hlasování těch lidí je nevyspytatelný a hlavně jsem, jako já jsem věděl, že jí to fakt je úplně jedno. A jí to prostě bylo jako jedno v tom smyslu, že je jí jedno, jestli bude první, druhá nebo třetí. Prostě si užila celou tu soutěž a věděla, že už vlastně proto jako nic extra udělat nemůže. Taky už všichni vlastně v tom posledním kole jsou jako vyšťavený, že jo, a spíš jako se snaží uh, ještě najít nějaký zbytky energií, je, kterou do toho můžeš vrazit. Uh, ale tím, že jsem věděl, že ona fakt jako netouží potom bejt uh, královna tanečního parketu, uh, že prostě ona tam přišla zatím se jako si užít tuto, tu svoji stránku, jako, kdy ona fakt jako, ten tanec miluje a e, tenhle pořad pro ní byl vždycky e, takový e, sen. sen. A to se jí povedlo, a vlastně ten zbytek už na tom nezáleží. Jo. Takže já jsem jí fandil samozřejmě, poslal jsem jí ty vlastně 40 SMS, ale když to vyhrála Daria, tak jsem si říkal, to je taky jako dobrý. A myslím si, že třeba pro tu Dariu vlastně takovýhle vítězství je mnohem zajímavější z hlediska nějak jako toho, kde ona jako v životě je, než třeba by bylo pro tu Evku. Reality show teď nám startuje Survivor, my jsme Love Island, byl Big Brother, tak si fanouškem reality show? <laughs> Hele, já jsem třeba, když jsme začali se Stardance, tak jsem se bavil s, s Lénou mojí právě a ona říkala, že sleduje právě Survivor, a teď mi jako o tom vyprávila, a já jsem na to nikdy nekoukal, ale uh, letos jsem teda na Survivor jako začal koukat, no. A komu fandíš? Já fandím, já fandím Mikířovi, protože je to mě prostě jako baví ten ten kluk Přijde mi, že je to jako takový zajímavý jako ukáz a je mi sympatický vlastně a, a to, že tam tak jako vyvádí, tak jako o tom to je, je to prostě je to zábava, no. Někdy jsem si říkal, že by jako reality show mohly fungovat i přijímačky na Damu třeba. No. <laughs> <laughs> to je velká, to je velká show teda. <laughs> to by bylo. Jak, jak si měl prostě uh, to, že jo Československo hledá superstar, tak tady bys to měl jako uh, na divadelní prostředí. A že by to byl docela dobrý způsob, jak to ještě spopularizovat ten, to studium herectví třeba mezi lidmi. No, a jinak nevím. no. Jinak jsem slyšel takový zajímavý koncept, by někdo vyprávěl, a to by přišlo dost dobrý, to bych chtěl někdy vidět. A to byl koncept, že máš jako reality show, kde uh, máš jako partu chlapů, kteří jsou všichni homosexuálové, a jenom jeden z nich je heterosexuál. A když jako. Nikdo nezjistí, který z nich je ten heterosexuál, tak on jako vyhraje na konci tu soutěž. Aha. A když to jako zjistějí, tak to vyhrají zase ty homosexuálové. Ale twist je v tom, že jsou všichni heterosexuálové, jenom to nevědí. Hustý. Takže tam všichni se snaží jako přesvědčit ty ostatní, že jsou teplí no tak to mi přišlo jako dobrý koncept. se pak v tobě možná probudí něco, co ani nevíš, pak po konci. No přesně, že prostě jako sleduješ těch deset chlapů, který se všechny snaží přesvědčit ty ostatní, že jsou teplí, jako a vlastně z nich není teplý ani, ani jeden. Ani jeden. Jak se na tom ze sociálníma sítěma? Tak na Instagram ten celý docela pravidelně, ale třeba TikTok, jestli uh, máš TikTokový profil? Ne, nemám, nemám. Já jedu, já jedu vlastně jenom v tom Instagramu, jo? na Facebooku funguju spíš tak jako s kámošema. A Instagram jsem si založil, to si pamatuju, když šla uh, v televizi moje první vánoční pohádka a já jsem si říkal, ty tak to by možná jako mi mohlo uh, <laughs> něco narůst. Mohlo narůst, něco na Instagramu, jak si to zkusím založit a uvidím. A teď jsem sledoval, jak běží ta pohádka, jak jako Přibývají ty lidi. A ty lidi? Jo, tak jako po málo, že jo, pár set lidí mi tam přibylo, ale, ale přibývali. A tak jsem to začal jako zkoumat, začal jsem si s tím hrát a od té doby tam nějak jako funguju na tom Instagramu, ale nejsem v tom nějaký extra obratný. no. Trošku s tím bojuju a vlastně, když, když, s tím takhle bojuju, tak si občas připadám už, že jsem fakt trošku starý. Jako. Jo, už si pust, říkám, dolehá to tohle na tohle jako, mh, je to trošku už jako učit se cizí jazyk fungoval, <laughs> uh, fungovat, protože ty trendy jsou strašně rychlí, všechno se to strašně vyvíjí a uh, někdy, když se snažíš jako do toho proniknout, tak si připadáš jako, že už jsi trošku fakt ten boomer, no. <laughs> A třeba se svojí ženou řešíte to spolu? Co tam dáte, si dáte spolu nějakou nějaký post, který máte, e, moc ne, moc to neřešíme. To, že tak, je to když, se něco, když je něco, co je jako co nás baví, tak to tam třeba dáme, ale jinak spolu nějak extra na tom Instagramu ne, nefungujeme. A vlastně obecně se snažíme být každý jako za sebe e, v tom veřejným veřejném prostoru a na tom Instagramu taky, no, takže není to tak, že bychom dělali nějaký kolaby spolu. A během Start Dance to trošku bylo, tak to, to, se tak nabízelo, že jo, ale teď si každý jedem svoje. Takže na TikToku, na TikTok se asi nepřemysťuješ pomalučku, že by si dělal nějaký... Já prostě mám, jsem přesvědčen, Taneč. že TikTok je prostě bezpečnostní riziko, Abych jako, bych to zrušil, ten TikTok. Zrušil by si TikTok, Takže jestli proto, aby se to zrušilo tady u nás a v celkové v Evropě, aby ta, přesně, vůbec nebyla. Přesně, jestli to prostě doporučují bezpečnostní služby a nikdo jako nedokáže říct, kam ty data e, všechny putují, tak si myslím, že, to, že by to mělo e, se trošku, trošku, e, že by se to mělo zregulovat a nebo prostě zakázat. To je taky v pořádku. A to je zdravá reakce na takovejhle, e, takovýhle takovýhle nový fenomén v tom prostředí. E, myslím si, že a myslím si, že to bude víc a víc, budeme chápat, že my ty věci musíme taky jako fakt regulovat, že to, to, to prostě nejde, aby všechno tady bylo jak na divokém západě. I na tom divokém západě nakonec pochopili, že tam potřebují nějaký zákony a potřebují vytvořit nějaký prostředí, který bude bezpečnější, aby si nešel po ulici a někdo tě nestřelil do hlavy. Jako. A tohle je to samý, prostě ty, ty sítě mají tak velkou moc, a do uh, donedávna se tvářili, že vlastně uh, si můžou dělat, co chtějí a že je to v pořádku. A myslím si, že to v pořádku není prostě, no. takže TikTok je pro mě jako problematický médium. Teď nedávno vyšlo od Apple novinka Apple uh, Vision Pro, mm -hmm. jsou ty braille. tak uh, jaký na to máš názor, líbí se ti to? Bojíš se toho, že třeba za pár let budeme tady chodit po ulici budeme všichni ty, ty braille mít na sobě? No, myslím si, že tyhle brejle na sobě mít nebudem, že to je jako přece jenom trošku uh, bizarní a že to lidi nebudou chtít jako uh, nosit, že to bude jako opravdu věc pro nerdy, takovýhle brejle, ale ta uh, rozšířená realita, pokud se povede i vměstnat do nějakého jako rozumného prostě rámečku, aby si nevypadal jako, že jsi přistál okay. z, Mar z Marzu, <laughs> tak tak to jako určitě bude fungovat. A myslím, že i ten Apple takhle uvažuje, že tohle je nějaký první mm, jakoby prototyp toho, co by chtěli a je to ta jejich jako vize té budoucnosti, ale zdaleka to není produkt, který by chtěli, nebo který by si mysleli, že se jako ujme uh, v té široké veřejnosti. Je otázka, a to vlastně nevím, jestli jako jako dokážu si představit, že ten koncept toho, že vlastně to budeš nosit, nebude ti to nějak jako vadit, bude to dobře vypadat, takže proč ne? Ale jestli ty lidi bu, opravdu najdou uh, tu, tu, ten use case jako pro ně tak hodnotný, že to budou chtít nosit. Možná vlastně nakonec, mm, nakonec to skončí tak, že to budeš používat místo uh, jako obrazovky v kanclu, protože to mi přijde super, jako že si uděláš velkou, velkou obrazovku kdekoliv a můžeš jako pracovat místo notebooku máš prostě velký jako screen. Ale možná se zjistí, že nějaký jako chození po ulici, aby se ti objevovaly jako kontextové reklamy podle toho okolo, kterého obchodu, možná to ty lidi fakt jako bude vytáčet a nebudou to chtít. Jako. Marko, my jsme na konce, máme tu pro tebe ještě jako challenge, no. já jsem ti vybral pár tvých hereckých kolegů, ale ze zahraničí kolegů a jejich fotky za tak Jsi připravenej. No, nejsem. Tak začneme, poč... začneme jako zlehka, tak jestli poznáš tady prvního to je moje žena. Ano, odzvěděl, to jsme <laughs> fantasticky, poznal to na první dobrou. Další. To je David Novotný. Fantastický. Ah, výborně, výborně. to měl ještě páčo, dobrý, páčový. Dobrý Hezky, to, je, to, to, měl hezky. Toto nebude nic těžkého. To je Ivá Kubelková. Výborně, ano, no. ano. ano. Kolik huh. Tak, taky nebude nic těžkého. Ivanka Kilková. Ano, výborně, výborně. To je donutil. No. Tak, tak Ten se nezměnil, ube. Ne Nevypadá pořád stejně, ne. no. Možná tady má trošku ty vlasy, vlasy další, <laughs> no. Obliče pořád stejně. Tak tady, taky jednoduchý to bude. Martin Dajdar. Fantasticky, a no. no, trošku překvapivě. Ještě, ještě to taky. Tak. To je Kuba Prachář. Ano, ne? fantasticky. Výborný no, no a už to je trošku no. těžší. No, vidíš. To už jsme za hranicema. To už tady v Česku nehledej. A je to herec, jo. Je to herec. Ty, jo. Tak já si zkusím tipnout, ale jako je to farfetched. K, uh, ten Ledger, Heat Ledger. Je to Johnny Depp. Je to Johnny, Johnny Depp, to je Johnny Depp, jo. to je Johnny Depp. No, tak to bych A tady poslední. Uh... Jezdit sem často cvičí do fitka na příkopech. Takže to není už zahraniční? Tak, to je, tak je zahraniční, je, Ramárat Prahu, jezdí do Prahy točit chodí cvičit na veřejnost, je to známý. Jo, počkej, Orlando Blue. Ano, fantastické, oh. fantastické. to tak docela dobrý, tak máš no. o tom přehled. moc krát děkuji, že jsi za náma dorazil, Marku, bylo mi ctí. Děkuji za pozvání. Ať se daří, ať pan formace hraje, jak jedna báseň. Jo, já, jsem, já se na to hrozně těším. Tak hlavně si užijte společný čas s tvojí manželkou, která se ti vrátí, možná ještě s nějakým medailem, tak aby si vyzvedával na letišti pak. <laughs> tak je hodně štěstí, a děkujeme vám všem a budu se těšit u dalšího dílu. se krásně. Ahoj. Ahoj. to be a uh...